Zdravím všechny pařny, tady je Michal nebo Dust a vítejte u dalšího dílu z Isaaca Community Remixu a dneska dokonce tady máme nový patch toho Community Remixu, to znamená, že možná uvidíme nějaký nový item. Je tady fixnutých pár bugů, jako například to, jak se žebrák proměňoval v bombového žebráka, což jsem si myslel, že do té hry patří. Ale evidentně to tam nepatřilo. Takže teď už se žebráci nebudou proměňovat v bombový žebráky. Mně to přišlo jako docela zajímavá věc, jak se proměňovali. Ale dobře, asi to bude míň otravný, že když máte spousta peněz a málo bomb, tak najednou z ničeho nic nebudete muset vyplejtvat všechny bomby na jednoho žebráka. Jak jsem říkal, je přidaný taky nějaký item. Tady to... Nevím, uvidíme, jestli to nerirolnem. Blood Oath, to si vemu. To je dobrá věc, takže to já si nechám. Budu se snažit mít málo životů, aspoň což trošku koliduje tam s tím HP upgradem, ale to se nedá dělat. Blood Oath mimochodem vám přidává damage podle toho, čím míň máte životů. Tak, Unicorn Horn, dobrá, toho se dotknu. Vrátím ho zpátky a rerollnu ho a Sad Onion, wow. Ta je celkem dobrá, zvýší nám fire rate celkem rapidně, budeme mít takový efekt toho, že brečíme. A vezmeme si HP upgrade a půjdeme do dalšího patra. 3 celkem solidní itemy hned na prvním patře. Tak to je docela dobrý, vidíte, teďka už máme menší damage, protože už nemáme tak málo životů. Dobrá, zkusíme tady na tom patře nedostat žádný damage, jo, ale okej. Dobrá, ale pořád nám to dost damage přidává, teda jelikož tam ty mouchy jsme dali na jednu ránu. Prostě Blood Oath, dobrá věcička, no. Virus, ten nás pomalí a na kontakt budeme dávat damage nepříteli asi za 30, plus ho ještě zajedujeme. Takže to je docela fajn. Já bych vážně tu bombu chtěl, jo, protože Curved Horn je jeden z mých nejoblíbenějších trinketů. Přidává vám prostě dva damage. Tak, to bylo jen tak tak. To bylo jen tak tak. Přidává vám prostě dva damage. A je to hodně dobrý trinket, a tím, že Polaroid je tady v Community Remixu už normální item. Paráda, to jsem přesně potřeboval. Tak se nemusíte bát toho, že byste ten Curved Horn museli za něco vyměnit. Protože rozhodně nemusíte. Takže já si ho tady vemu. Děkuju, mám červený slzy, to znamená, že mám 5,5 a víc damage. Zničím ještě tady hovínka. Nějak jsem na ně zapomněl v tomto pokoji. A půjdeme na bose. A pokud dostaneme Devil Room, tak ho samozřejmě rerollneme. Teďka bych jako neměl dostat žádný damage, protože když nějaký damage dostanu, tak místo 135% šanci na Devil Room, kterou bych měl, tak budu mít jenom 1%. A to je signifikantně menší šance. Naštěstí se tak nestalo. To znamená, že můžeme jít sem. A wow, já vůbec nevím, co je tamhle ta věc. Ale asi si ji vemu. Nejdřív si vezmeme Guppy's Tail, protože proč ne, a pak si vezmeme tady to. A já vůbec nevím, co to dělá. Že by to byl ten nový item, mám se podívat. Tak já se vám podívám. Tak, musíme se teda podívat, oni to přesídlili na novou stránku. Soulscript, byl tohle Soulscript? Dobrá, já nevím. To je metal. Rerollneme speed upgrade, protože ten nechceme. Vezmeme si squeeze, jo, to je paráda. Tears upgrade a dvě modrý srdce. A mimochodem jsme taky, tím že jsme si sebrali Guppy's Tail, tak jsme 1/3 na cestě k tomu stát se Guppym. A Guppy je fajn. Vypadá to, že možná tady budu mít ještě jeden reroll, kdybych úplně nechtěl ten virus.
Ale já ho pravděpodobně chtít budu, protože je to dobrá věc. Wow, fuck. Dobrá, to byl blbej damage. A jo, máme tady ještě bojovací pokoj, takže je to fajn. Teď jsem zbytečně ztratil teda jedno celý modrý srdíčko. Měl bych se tomu vyvarovat. Tak, Pinky Eye nechceme. Vyčistíme tady poslední pokoj. Tak, paráda. Nezvýšila se nám range třema. Tak pojď, vystřel po mně tady, já tě zabiju tady. Já mám dojem, že se nám možná zvýšila částečně range. Je to možný? Jo, tak jako určitě je to možný. Jo, ale... No dobrá, já to vemu. Tak, protože tady to je dobrý item, nechci to rerollnout do něčeho naprosto totálně neužitečného. A budeme pokračovat dál. Bohužel nemáme bomby na to, aby jsme prozkoumali Secret Room a potom třeba šli do obchodu, ale to se nedá nic dělat. A tady to je Excel Patro. Což je dobrý v tom, že budeme mít spousta rerollů. Špatný v tom, že potřebuju hned dva klíče. Ale zase je to dobrý v tom, že budeme mít větší šanci na Devil Room. Protože normálně, když v jednom patře vidíte Devil Room, tak v dalším patře máte šanci sníženou o 75%, že Devil Room uvidíte. Ale vzhledem k tomu, že je to Excel patro, tak se to počítá jakoby až to druhý patro, ne hned to první potom. A naše šance je snížena jenom o 50%. Takže když nedostaneme damage do Červených srdcí, tak budeme mít něco kolem 68% šanci na to, že uvidíme Devil Room. Bohužel, ale jo, klíč. Sice musím projít takovým poměrně jednoduchým labyrintem, abych se k němu dostal, ale to je cena, kterou já jsem docela ochotnej zaplatit. Tak, paráda. Vrátíme se zpátky k nějakému tomu svýmu treasure roomu. Mimochodem, Guppy's Tale, co dělá, je, že máte zvýšenou šanci, že na konci pokoje se vám objeví zlatá nebo šedivá truhla. Tak, keltický kříž je hodně dobrý s virusem, takže já si ho vemu. Keltický kříž, když vás něco trefí, tak máte 30% šanci, že jste na 7 sekund nesmrtelní. Což je samozřejmě hodně dobrý s virusem, jelikož v tu chvíli, kdy jste nesmrtelný, můžete nabíhat do nepřátel. A můžete jim dávat damage tím svým poison touchem, jo? Což, jak jsem říkal, je na kontakt 30, což je docela hodně, a potom ještě nějaký jedovej damage. Takže tady my best friend, to rozhodně nechceme, nebo jenom best friend, ne my best friend. Takže jo, rerollneme do Book of Shadows, což taky asi úplně nechci. Mohli bychom pomocí ní ukrást deal s ďáblem, když máme tři modrý srdíčka. Ale já radši budu rerollovat, než krást. Tak. Dobrý. Jeden je mrtvej, další je mrtvej. Bohužel se tam nějaký kucí zapálili. Ale to snad nebude úplně takový problém s tím, jakou máme damage. Nemáme bomby, co? To je hodně špatný. Protože já mám bomby rád, zvlášť abych se dostával k těm všem. Tam ty mouchy prostě nějak zmizely najednou. Zvlášť abych se mohl dostat ke všem těm truhlám, který tady máme. No, tady k tý rozhodně, tam ta si úplně nejsem už jistý. Tady ten pokoj je otravný jim procházet. U té druhé jsem nejsem úplně jistý, jak je tam zapikolovaná, či není. Tak, reroll, crack the sky, taky nechceme. Tak prozkoumáme tu pravou část. Dobrá, když už jsme tady, tak když už jsme to začali zkoumat, třeba tam bude někde boss room, co já vím. Jestli ale někde bude, tak pravděpodobně tamhle vpravo. Kdyby se mi rozhodně hodila mapa. Ale hledat Secret Roomy na Excel patrech je
poměrně dost zbytečný, nebo vaše šance na úspěch je dost malá. Dejte mi bombu. Já chci bombu. Sakra. Tak možná... já se podívám, jestli máme tu zvýšenou range. Máme zvýšenou range? Nebo nemáme zvýšenou range? Já ani nevím. Jo, tak to vypadá, že je to ještě docela dlouhý patro. Zrda jí dělat, no. Hold se budeme muset vracet na ty rerolly, což se mi nechce. To znamená, že to tady nejdřív... vida. Ne, shit, no, nevadí. Nevadí, rozstřílíme ho s starýma dobrýma slzama. Tak aspoň víme, že už tady je Devil Room, že už tady je Boss Room. Takže můžeme v klidu na něj, klíč nemáme. Takže to je v pohodě, je to jenom první boss. Nezapomeňte, že je to Excel Patro, to znamená, že tady jsou dva bossové. Hop. Nějak se mě bojej, viděli jste to? Nedělá to ten item? Že se vás občas nepřátelé bojej? To je HP upgrade a malý damage upgrade, proto jsem si to vzal. To znamená, že rovnou můžu jít sem. A to bylo poměrně jen tak. Možná to dělá to, že se vás nepřátelé prostě občas bojí. Což by bylo docela dobrý item. Akorát nevím, jak to funguje. Absolutně vůbec. Ale tam ta fistula opravdu vypadala, že se schovává do toho rohu před náma. A že se nás bojí. Tak máme si Cube of Meat, ta bude blokovat slzy nepřátelský, dávat damage na kontakt. Podíváme se sem. A vememe si tady tu kočku. Protože ta nám samozřejmě sebere všechny životy. No, prostě budeme mít 9 životů a budeme mít jenom jedno srdce. Vždycky, když umřeme, tak se znova respawneme. A tady to bylo to samý. 25 centů, nechceme. Paráda. Mimochodem, tady ta kočka, jo. Jak byla z poloviny Temy a z poloviny normální jako Guppy kočka, tak to jenom signalizuje, že to funguje. Kdybyste se chtěli tady v tom community remixu nebo v rebirthu celkově asi, se budete moct stát jak Temim, tak Guppym. Víte, že tady jsou nějaký Temy i Temy, že jo, v Isaacovi. A tady ta kočka signalizuje, že to funguje jak abyste se stali Temim, tak abyste se stali Guppym. To znamená, že teďka musíme najít jeden Guppy item, aby jsme se stali Guppym, anebo... Já nemám bombu zase, sakra. A nebo můžeme najít dva Temy itemy a staneme se Temim. Tak. Snad to chápete. Konečně mám bombu a přišla zrovna v pravou chvíli, to znamená, že tady to vybouchnu, dostanu srdíčko a další bombu, paráda, další bomba a už se to rozjíždí. Už máme jednu bombu za druhou. Já pevně doufám, že v dalším patře, víte co, podíváme se, co je tady, tak, bomba a cent, tak toto vyšlo pěkně. Přemýšlím, jestli mám prozkoumávat zbytek tohohle patra, nebo se prostě a jednoduše vydat cestou dál. Samý spacebar itemy dostáváme. Jako mám zbraň, není úplně špatná věc, ono to zmrazí nepřátelé na spoustu dlouho. Dobrý, tak se podíváme, a co je tady v té truhle. Třeba tam bude nějaký klíč aspoň. Dva klíče. Dobrá, takže, když budu mít jakože, aha, podařilo se mi to, já jsem si říkal, teďka buď to dostanu damage, nebo se mi je podaří zabít pomocí Cube of Meat, naštěstí se mi podařilo je zabít pomocí Cube of Meat, a dobrý, tady k těm hlavně
Hlavně bait kolmo. Jinak dostanete damage a budete toho litovat. Stojí mi to za pilulku? No, podle toho, co je to za pilulku samozřejmě, že jo. Mimochodem Bloodoath nám teďka přidává spousta damage. Je to Tears Down a Range Up. No tak jako... To mi úplně přímo zas tak nějak nevadí, protože... Jo, to je docela velký Tears Down, ale... Tak to mi začíná vadit. Ale říkal jsem si, že ten Range Up se nám celkem hodí a že když máme tu Sad Onion, tak... To není úplně zas tak hrozný. Dobrý. Takže já... nejdřív ten, mimochodem virus nás taky trošku zpomalil, pokud jste si, tam jsem nechtěl jít, pokud jste si nevšimli, nebo pokud jsem to neřekl teda, tak virus nás taky zpomalil, proto jsme pomalejší. Tak, já se tam půjdu podívat do obchodu, ale nejdřív rerollnu tady treasure room a budu doufat, že dostanu eventuálně nějakou užitečnou věc z toho. Možná bychom mohli mít ještě jeden reroll, jak se na to tak dívám. Takže třeba tam ještě něco dobrýho dostaneme. Tak, ty umři. Samozřejmě, že se zlatá truhla objevila uprostřed tam, kde na ní nemůžu. Takže ji tam nechám bejt. A půjdu dál. Docela bych taky rád někde získal lítání, ale to asi nebude úplně tak jednoduchý. To bych musel nejdřív najít nějaký treasure roomy. Tak a poslední bojovací pokoj. No jo. Přesně nám to úplně vyšlo. Tak teď jde o to, jestli chci rerollnout treasure room, nebo jestli chci rerollnout obchod. Ale asi to vidím tak, že rerollnu treasure room. Protože je blíž. Ještě tam máme nahoře nějaký truhly, kterým se pravděpodobně podívám na zoubek, protože mám víc klíčů. A nebo si je nechám do dalšího patra. Jedno z toho. Tak pojď. Jdeme si aspoň Forever Alone, když nic jinýho. Wow, víš, tam má takovou nový pěkný obrázek. Forever Alone bude kolem nás takhle kroužit a vždycky, když si někoho trefíme, tak mu dá damage. A docela dost damage, když ho na něm udržíme. Takže je to dobrý proti takovým bossům, jako je Gurdy a tak, který stojí na místě a v podstatě jim můžete dávat tímhle damage úplně pořád. Tak je možný, že tady v obchodě bude Greed samozřejmě. A evidentně, přesně to se stalo. Ještě je to Greed, který úplně pořád střílí. Tak jo. Steam Sale si nevememe, protože máme reroll. A jak jistě všichni víte, v těch patrech, jako je katedrála, truhla, spíš ve truhle, se dost často objevuje Greed jako miniboss. A to znamená, že z něj může padnout Steam Sale a já ho potom tam můžu rerollovat. Kdežto kdybych si ho vzal teďka ten Steam Sale, tak tam už ho potom rerollovat nebudu moc. Já odolám tady těm truhlám, navzdory tomu, že je strašně chci otevřít, ale nechám si radši ten klíč do dalšího patra, do treasure roomu. Tak, a je to normální patro, bohužel teda je to Curse of Darkness, ale myslel jsem normální patro jako, že to není Excel patro, samozřejmě. Ne, neotevřu tě, tak já vím, že chceš, abych tě otevřel, ale hned tady máme treasure room. Takže by to byla chybka, pravděpodobně. Klíč, pojď, ne. Bomba Ascent, to dostáváme z truhel poslední dobou dost často. Money equals power. Ty jo, víte co, já si to vemu. Tak, protože se to moc často nevidí. A budu si šetřit peníze, pravděpodobně. A zkusím tady v tom patře najít i ten. Justice, dobrá. Víte co, já si ho rovnou vemu. Tak, pěkně. Zkusím tady v tom patře rovnou najít i secret room. Takže jeden by mohl být tady. Tak uvidíme. Tak, tady není evidentně.
Jeden by možná mohl být i tady. Tak se podíváme, jestli není tady. Tak. Tady taky není. Fajn. Tak já půjdu dál. Tady je plamínek, ten nás nezajímá. Pokud nám nedropne modrý srdíčko, ne. Nedropnul. To se nedá nic dělat. Tyjo, to je divný, že tam ty ani jeden z nich nebyl. To. Nebyly to secret roomy. Protože úplně tak vypadaly. Ale tady jsme dostali taky dost peněz, což je fajn. A rovnou můžeme jít na bosse dokonce. A je to... Je to tady ten chlapec, kolem kterého budeme jenom stát. A moucha mu občas bude... Vidíte, kolik dává damage ta moucha? Tady ten boss je na to ještě k tomu úplně ideální. Tak, to bylo vážně dobrý. Vezmeme si polovinu modrého srdíčka, podíváme se sem a zabijeme Krampuse. Vezmeme si jeho Lamp of Coal, protože Lamp of Coal vám zvyšuje damage, čím jsou díl slzy na obrazovce. A jelikož my máme ten range upgrade, na úkor teda samozřejmě toho, já jsem dostal damage. Nebo jsem nedostal damage, já myslím, že jsem nedostal damage, ale třeba jsem dostal. Jelikož máme ten range upgrade na úkor toho tears upgradeu, tak si to rozhodně vememe, protože naše slzy budou na obrazovce dost dlouho. A vidíte, jak se zvyšujou postupem času, co letěj? To je přesně ono. A shot speed up, ne? Protože ten zhoršuje samozřejmě Lamp of Coal, jelikož slzy na obrazovce netrávěj tolik času. A tady už jsme, jo, tady nic není, dobrá. Takže ještě nahoru a doleva, tady jsme nebyli. Tak já zkusím tady pokud možno nedostat. A my jsme někoho, jo, my máme vlastně ten. Vidíte, jak se nás teďka bojí, nebo vůbec k nám nejdou? Tak to opravdu musí být tam ten item teda. Ha. Tak to je dobrý, tady ty dávají mimochodem celý srdíčko damage, když se necháte trefit těma slzama. Protože jsou to velký slzy, takže na to pozor. A já ani nejsem si jistý. Já, jestli máme... A teď mě něco trefilo každopádně. Jestli máme co rerollovat. Někde. Máme? Jo, máme co rerollovat určitě. Ale ještě předtím se podíváme sem, jestli tam není secret room. Konečně! A v něm je 6 centů, takže aspoň nějaká damage. Já půjdu rerollnout ten shot speed up, protože ten opravdu nechci. Tak, no, podívám se do té truhly. Když mám 4 klíče, tak si to rozhodně můžu dovolit. Jo, tam bylo Money Equals Power vlastně, jasňačka. Už si vzpomínám. Takže půjdeme sem, rerollneme tohle. A... Tak. Dobrá, to si vemu. Náplast, 2 modrý srdce a HP upgrade. A asi rovnou půjdu do dalšího patra. Nějak se mi tady nechce zostávat, když tam nic nevidím ještě k tomu. Tak, paráda. Zabijeme jednoho. Vždycky, když tady zabijete jednoho, tak pak už je to daleko jednodušší. A úplně nejjednodušší je, když zabijete toho Gazing Globena s těma velkýma očima, protože ty jsou nejrychlejší. Shit, to jsem nechtěl. Nevím proč teda... Jo, oni... to je opravdu dobrá věc, ale viděli jste, jak každý vystřelil na opačnou stranu? To bylo vážně cool. Tak, já si tady vemu nějakou damage. Půjdu sem do Arcadu, takhle pěkně. Daruju tady nějaký, dokonce zadarmo koukám. Tak, to je pěkný. No, nicméně já se těch životů stejně chci zbavit, abych mohl do toho boss change roomu. Tak, a taky nám to přidá spousta damage samozřejmě. To je další věc. Podíváme se tam. Uvidím, jestli to budu chtít rerollnout, nebo jestli si to vemu. HP upgrade, ten tak nějak jako moc přímo nepo... Nebo nejsem si úplně jistý, jestli ho potřebuju teda.
Skoro bych si tipnul, jakože klidně bych to rerollnul do něčeho jiného. Když ty rerolly máme, tak proč ne? No rozhodně ne Shot Speed Up teda. Shot Speed Up ten opravdu nepotřebuji. Tady je bombový žebrák. Ten nás taky moc nezajímá, protože... protože samozřejmě... Ha! Bojíš se, kluci? Co? Bojíš se? Haha! Dobrá, vezmeme si tady to. Bombový žebrák nás samozřejmě moc nezajímá, proto... Fuck. Protože... Ne! Dobrá, to byla moje chyba. Vezmeme si tady... Ježiš, já jsem blbej. Já se na tohle nechám vždycky, nebo ne vždycky, ale hodně se stává, že se na tohle nechávám nachytat. Ach jo. A další ten. Další, wow. Další greed. To znamená, že si tady nic nekoupím, ale aspoň získám spousta peněz. Co je to za piluly? Telepilule? Dobrá. To mě nějak přímo netrápí. Tak. A tenhle najednou nějaký pomalejší, nevím proč, ale je. Rád bych rerolloval samozřejmě ten... ten boss challenge room. Bohužel. A fuck. Bohužel, fuck. Child's Heart nechceme. Bohužel jsem se objevil úplně na... druhý straně mapy. Tak. Moon nás teleportuje do Secret Roomu, pojď, třeba to bude někde blíž. Není to někde blíž, ale máme one up. Což stejně nechci, protože máme Dead Cat, takže to rerollnu. Bob's Rotten Head je na druhou stranu daleko, daleko horší věc. Takže jsem určitě nezvítězil. Ach jo. Tak uvidíme, pokud dostanu bombu. Tak ten pokoj ještě pravděpodobně rerollnu do pytle. Já tady ztrácím srdce jak na běžícím pásu teda. To se mi vůbec, ale vůbec a ani trošku nelíbí. Možná si ani nebudu moc dokonce zahrát. Dobrá. Pojď. Víte co, já si ho vemu. Mám tak málo srdcí. Že si ho prostě vemu, i když ho stejně pravděpodobně někde daruju, Bloodbance nebo něčem takovým. Ale to nevadí, jo, já bych úplně zapomněl, my tady máme ještě tady to, fuck. Fuck. Nevím proč, ale ztrácím strašně moc životy. PhD, to udělá všechny pilulky dobrý nebo neutrální a ještě nám zregeneruje dvě červený srdíčka, takže to já si nechám. Zatím si to nevemu. Do Curse Roomu mimochodem nepůjdeme, protože v dalším patře chci mít větší šanci na Devil Room, to znamená, že si chci udržet nějaký modrý srdíčka. A snad tam dostanu Devil Room a ten Devil Room mě promění v Guppyho. Pokud tam samozřejmě bude Guppy. A to by nás mohlo tak nějak jako lehce zachránit. Tak co tam bylo vpravo nahoře za ten item? V tom Treasure Roomu. Jo, ten regenerační ten. Dobrá, box si vemu. Protože tam je modrý srdíčko. Takže to je určitě fajn. Vidíte, jak nám nemůžou? To je vážně dobrý item. jakože vážně dobrý. Tak co tam máme dál? Samozřejmě tady ten typan se spoustou očí, který může vyndat. A už se nás zase bojí, to vypadá. Protože se tak nějak divně, no pytle, divně pohybuje. To bylo poměrně dost jen tak. Ale dostali jsme aspoň ještě nějaký modrý srdíčko zpátky. Dostaneme i Judgmenta. A dostaneme pilulku. Tak, Friends Till the End.
Dobrá, dobrá. Teď mě teda trošku lákají do toho cross roomu, když jsme dostali tady nějaký ty srdíčka, teda. Možná dokonce s tolika penězma si tak nějak lehce zahraju i tady. A budu doufat, že někde něco dostanu. Hej, a kolem nás lítají všechny ty mouchy tady ty. To je docela dobrý, protože jako vypadají opravdu hustě. Tak ne, já jsem si to nechtěl zahrát, ale aspoň jsem si mohl zahrát dva najednou, když nic jiného. A tady to jsem doufal, že se stane. Takže paráda. Já si nebudu plejtvat damage, vemu si tady, to nás zrychlí a ještě nám to, jo, já musím ještě tebe, aha, no dobrá, tak si to zahrajeme ještě párkrát teda. Nejenže nás to zrychlí, ale přidá nám to i nějaký srdce, fajn. Takže teďka jsme docela dost rychlí. Což není úplně ideální. Ale samozřejmě mi to zase tolik nevadí. Judas's Tongue by všechno mohlo být za jedno srdce. Ale já chci těch dva damage radši. Radši jo, je mi to tak nějak sympatičtější a i takový jakože cennější. Jo, víte, co já udělám? Ještě předtím. Já totiž chci, aby se mi tady objevil ten ďábelský žebrák. Proto jdu do toho curse roomu s ním. Tak, dobrá, co jsou pilulky? Pozostý. Wow. Tak jo, a hned jsme na tom celkem odostlí. A není to ďábelský žebrák, je to žebrák za klíče. A tak ten si asi může trhnout nohou, no. A nebo víte co, já mu zkusím ty dva dát. Ha, dobře. Repentance. To nám, myslím, Repentance nám přidá jedno bílé srdíčko. Mýlím se? Nebo se nemýlím? No, zkusíme to každopádně na boss fightu s mámou použít. Tak, máme si PhD. A půjdeme asi hurá. Hurá za maminkou. Sice jsem přišel o dva klíče, ale třeba mi to poskytlo HP upgrade. Zase na druhou stranu Blood Oath teďka nepůsobí přesně tak, jak bych si přál, aby působila. Respektive možná s tolika srdcema nepůsobí skoro vůbec. Ale to se nedá nic dělat. Tak já si stoupnu takhle sem a budu čekat na to, až máma vystřelí. Oh, fuck. Vystřelí svoji hlavu do pytle. Ne, ne, ne. Aha, umři. Tak. Ne, do pytle. Tak ji zajedujeme, aspoň když nic jiného. Pojď, vystrž hlavu ještě dokud mám ten štít. Já, nedá se nic dělat. To se nepovedlo. Tak, teďka mě zachránila naše věrná Cube of Meat do prkený ohrady. Spousta ztracených srdcí, co dělá, jeho repentance reroluje? Aha. To jsem nevěděl. Ty jo. Tak to je dobrý. Ale nicméně jdeme do dalšího patra. Nebudeme doufat, že tam si zasloužíme. Ne. To musí být zrovna teďka, to musí být Excel patro. No, tak to je špatný, no. Protože to znamená, že nás nečeká žádný Devil Room. Jelikož je to Excel Patro, samozřejmě. A jediný Devil Room, který se může objevit tady v tom Excel Patře, je Devil Room vedoucí. O, prkený ohrady. Je vedoucí do pekel. Takže to je špatný. No, ani nemáme žádný klíče, protože jsme všechny darovali. Tak filantropicky. Dobrá, Cube of Meat, děkuju. Nemám klíč, je mi líto Guppy's Tale, ale bohužel tvoje truhly, pokud nebudou šedivý, tak je asi otevírat moc nebudu. Ale tady to je šedivá, tu otevřít můžu, takže za to ti děkuju. Z nějakého důvodu jsem tam prostě stál a říkal jsem si, že tu damage dostanu, protože mi to přišlo jako dobrý nápad. Tak pojď. Ha, Guppy Spall. Co to dělá? Jo, aha, to je Tears Up za srdce.
Tak to moc nepotřebuju teda. Ale... A víte co, já to rerollnu. A rerollnu to do Tammy's Head. Ha. To je můj ďábelský plán. A vzhledem k tomu, že je to Excel Patro, tak by se to dost dobře možná mohlo i povíst. Teď jenom zkoumám, jestli mezi těma červenýma skálama někde se nenachází modrá skála. Tak tady to bude poslední bomba, kterou tomu věnuju. Možná po týdle. A, tak pojď. V celém nebyla. Tak to je úžasný. Nicméně, máme šanci na to stát se Tammy's Head. Pokud jste si to neuvědomili, tak Tammy's Head vám obětuje srdíčka a dostanete Tearsa. Takže to není z mýho pohledu úplně tak užitečný, jako například Guppy's Paw, místo Tammy's Paw. Ale je to taky něco. Pokud máte spousta věcí na zbyt a chcete opravdu na spousta věcí... Řekl jsem to dobře? Neřekl jsem to dobře. Do pytle, umřete všichni. Tak. A keltický kříž je s virusem vážně celkem dobrý. Nemám klíč. Je mi líto. Takže budu muset někde buď to získat. A nebo se prostě na všechny ty truhly vykašlat. Tak to bude asi pravděpodobně spíš ta možnost. Balls of Steel. Tak to ještě nepoužiju. Protože prostě ne. Tak, Tammy's Head, pojď. Tohle vůbec nevím, co to je, ale pochybuju, že je to Tammy's Head. Já ji prostě chci a já si ji vydobiju. Sice je to nový item, ale... prostě Tammy's Head, to je to, co chci. Uvidíme, jestli mám šanci vůbec ji tak nějak získat. Nemám klíč. Paráda. Jak by to bylo pěkný najít teďka spousta klíčů, co? Bylo by to naprosto nádherný. Ale bohužel tomu moc šancí nedávám. Naštěstí náš damage není úplně zas tak hrozný. Jo, ferabajty zabijeme celkem rychle, což je vždycky ukázka toho, jaký damage zhruba máte, když zabijete ferabajty rychle. A jdeme rerollnout tady tu věc, která vůbec nevím, co je, ale já chci Tammy's Head. Ne, tebe taky nechci. Bohužel si myslím, že Tammy's Head pravděpodobně nezískáme, protože teďka, co tam rerollujeme, tak už rerollujeme treasure room itemy. A ne itemy, který se schovávají... Jak mě to trefilo, sakra? Který se schovávají v truhlách. Tudíž... A jsem si možná měl vzít tam tu novou věc, která jsem vůbec nevěděl, co dělá. Tak. Aspoň ještě nějaký klíč, když nic jiného. Já vím, že je těžký dostávat klíče, když všude dostáváme zlatý a šedivý truhly. Ale aspoň nějaký ještě. Pojď, ne! Další Balls of Steel pilulka. A já jsem jí řekl ne. Ve skutečnosti jsem za ní samozřejmě rád. 5 zlatých truhel, který může být 5 super itemů, ke kterým se nemůžu dostat. Tak aspoň když nic jinýho, tak jsme získali 5 bomb. A můžeme jít dál, já se aspoň napiju mezi tím. Tak. Ne! Já jsem se zase překlik, protože jsem to ovládal pravou rukou. A mezi tím jsem pil. Tak já jsem měl opravdu žízeň. Já chci klíč! Dejte mi klíč! Ha, klíč! Nein! Dobrá, nevadí. Já tady ty dva typani tady ještě na nás jdou. Mimochodem tady už všechno dává damage za celý srdíčko, takže se... Nemusím bát, kdybych se nechal trefit těma slzama, že mi to dá damage za celý srdce. Teda jako pořád se toho musím bát, ale... Jelikož to není nic neobvyklýho, tak se toho nemusím jakože bát, že by to bylo něco neobvyklýho. Tak no, to je jedno. Já už mám další reroll. Takže jdeme opět zpátky, jdeme rerollovat.
Já musím. Jinak z tohohle ranu, tak vybouchni. Nevytřískám maximum. A to rozhodně potřebuju. Jakože jo. Tak, pojď. Spelunker head. Co jsem komu udělal? Dejte mi tam něco užitečného. A nebo skeleton key. Který klidně možná může být v tom boss challenge roomu. Ale to se nikdo nedoví. Ty můj kvítku medový. Tak, uděláme tohle. Necháme si to vybouchnout. Vememe si tady to srdíčko. Necháme to vybouchnout znova. A budeme doufat, že někde mezi tady těma všema fakt skálama se nachází modrá skála. Což evidentně nebylo. Jo, oni se nějak od nás všichni otáčej, když máme ten item. No, pořád jsem ještě nepochopil přesně, co je to za item. Ale to asi za tolik úplně nevadí. Nicméně, čím víc dostáváme damage, tím samozřejmě i my víc damage máme. Což je docela fajn. Ech. Dobrá. Nenecháme se trefit laserem, pokud možno. Dobrý. Lasery jsou otravný. Zabijeme tady šampiona. A dostaneme z něj nic. Tak pojď. Odemkni mi. Paráda, dvě bomby. Ty to taky odemkni. Jedna modrá skála. Ne. Nic takovýho jsme nedostali, takže zase můžu si dát tu svoji oblíbenou cestičku zpátky, rerollnout cokoliv, co tam je, co mi přišlo úplně k ničemu, jo, Spelunker Head, a můžu jít hurá zpátky. Tak, ha, beru, Mutant Spider, Quadshot. Já jsem si říkal, že ten Temis Head bych mohl rerollovat do nekonečna. To znamená, že já to neudělám. Tak místo toho si tady vemu quadshot. Teďka si říkám, že by možná bylo dobrý, kdybych trošku víc srdcí obětoval tomu tears upgradeu. Ale to zase tolik nevadí. Dva klíče dostanu rázem. Takže jdeme otevírat. Jdeme otevírat, co je tady. Wow. Tak jsme Temi. A já vůbec nevím, co Temi dělá, ale jsem z toho poměrně slušně nadšenej, že se nám to povedlo. Tak jdeme otevřít další truhlu mimochodem. Třeba tam budete, jak když dítě otevírá dárky o Vánocích. Co tam bude? Co tam bude? Fate! Takže nám to dalo jedno bílý srdíčko a můžeme lítat. Což jsme s Temim už samozřejmě mohli i předtím. Já jsem to teda ten Fate nechtěl sebrat, jo. Protože za prvý nám je k ničemu, protože už lítáme. Já nevím, co děláte my. Zvyšuje nám třeba ten. Zvyšuje nám frekvenci střílení SOS. Nebo něco. Já vážně nevím, každopádně použiju tady ty dvě pilulky, protože už mě nebaví je držet. Tak. Podíváme se ještě sem. Získáme reroll, tak já myslím, že mám... Wow! Viděli jste to? Já jsem to viděl. Jo, to je to, co dělá Temis Head totiž. Tohle nevím, co to je. Ale jo, něco to dělá. Zpomaluje to slzy? Já myslím, že to zpomaluje slzy. Takže teďka já se ještě podívám. Kdyby náhodou byl boss room tady. Tak se podívám sem, ne, tady je jenom knihovna, což není, to je docela dobrý, když to samozřejmě získáte dřív, protože v těchto patrech už moc pokojů, kde by bylo spousta nepřátel, nebude, takže je to takový trošku to bude možná lehce nevyužitý. Ale
To nevadí, tak zabijeme tebe. A vezmeme si modrý srdíčko. Já nechci přijít o to bílý, to znamená, že... Že ten Blood Donation Machine hrát nebudu. Tak, nesmíme zapomenout, že tady jsou samozřejmě dva bossové. Tudíž... tudíž Tears Up, Range Down. OK, beru. Tak. Teďka střílíme daleko rychleji, sice máme menší range, ale já jsem spíš... spíš fanda toho... Wow, podívejte se. Podívejte se na mě. Range up, reroll, shot speed up a HP upgrade nechceme. A jsem si měl nechat ten range upgrade spíš, když se nad tím tak zamýšlím. Bohužel, Aize, která tady v tom flashi není moc stavěný na to, aby se vypořádával s tolika slzama na obrazovce. Tudíž bude pro něj asi lehce složitý tolik slz zvládat. A taky to pro něj lehce složitý je, jak to tak vypadá. Wow. OK, co je tohle? Corruption, nemám tušení. Nicméně, jdeme do dalšího patra. Tak. A uvidíme, jak to dopadne. Necháme si Corruption, až se dostaneme k Isaacovi. Tak. Protože mám takový pocit, že by to mohlo být... Co, dáš mi něco užitečného? Já ti pár centů dám, protože damage mám dost, takže mi nevadí, když přijdu o pár... zvlášť, když mi dáš modrý srdíčka. Když přijdu o pár damage, nasolím ti nějaký prašule za to. Tak pojď. Ale něco mi dej, pod 50 teda rozhodně nejdu, chlapče. Tak, to je dobrý, to je jeden hit, který můžu dostat. Tak, pojď. A klíč, ten se mi taky bude hodit, protože já vlastně potřebuju sakra klíče. A D20. Tak jo, to se mi hodit nebude, ale aspoň je to item, který můžeme rerollovat. Tak, modrý srdíčko je fajn, budeme to hrát do 60. Mám, OK. OK. Dobrá, říkal jsem do 60. Takže dodržím své slovo. Já jsem přesně věděl, že se tohle stane, jak tam všechno vybouchne. A získali jsme zpátky naše peníze, což je fajn. Rerollneme D20. A je to damage upgrade, HP upgrade, trošku nás to zpomalí, ale ten damage upgrade je jakože 0,5, jo, takže rozhodně nic extrémního. A navíc je to item, který můžu rerollovat, takže ho asi taky rerollovat budu. Hop. I když... A... Wiggleworm je to? LOL! Tak to je hustý. No, nevěděl jsem, že Wiggleworm je Trinket mimochodem, proto mě to tak překvapilo. Samozřejmě čím větší máme, jak jsem si vzal předtím tu pilku, která nám snižuje range upgrade a zvyšuje tears upgrade, tak samozřejmě je to taky trošku ospravedlnění tím, že čím větší máme frekvenci střílení slz, tím víckrát vystřelíme takový ty slzy, který letějí všude kolem nás. Že jo, takový ty typický pro Temiho. Já bohužel jsem ztratil dvě srdíčka na tomhle boji, ale to je částečně tím, jak se to celý seká. Tak jo, máme další ten. Máme další... další klíč, to je dobrý. Reroll, poop. Tak, to rozhodně nechci, ale přece jenom ho můžu zničit. Já se půjdu podívat dál, sice už jsem našel Isaaca a je to trošku takový jakože proradný bojovat dál, i když už najdete boss room, ale to nevadí, snad se mi to vyplatí, co je tady, zlatá truhla, na kterou se mi nechce plejtvat drahocený klíče, takže to dělat nebudu. Tak, zničíme tě rovnou už takhle, pokud možno, paráda, klíč, yes! Yes, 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 nevšimli si, že se blíží, yes, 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 ne,
na tebe plejtvat klíč nebudu. A už jsou tady zase tři truhly. A my máme akorát tři klíče. Ne, ale v dalším patře v truhlici máme samozřejmě zajištěno, že v těch truhlách budou i temy. To znamená, že proto si samozřejmě ty klíče tak horlivě šetřím. Tak, škoda jen, že nemůžeme střílet skrz zdi. Fuck. Tak to byla celkem slušná chyba teda. Yes. Ne. Mě nedostaneš. Snažej se mě nalákat, no. Wow, to byl docela slušný dodge. Jsem si připadal, jak ve filmech, vždycky když někdo... Když někdo rozstřelí nějaký, ve vzdušném souboji to většinou bývá, když někdo rozstřelí nějakou stíhačku nebo něco podobného, tak... A potom proletí těma zbytkama té stíhačky, co po ní zbyly. Tak jsem si přesně já připadal. Tyjo, čtyři truhly, čtyři klíče. Ne. To je, na dalším patře je to samý, ale. Čtyři truhly, čtyři klíče. To znamená, že... Fuj, Tybal. Já nechci. Nevadí, no. Devil karta, to je jako Book of Belial na pokoj, mimochodem. Takže asi použiju Corruption na... Víte co? Já udělám tady to. Tak, tohle jsem přesně doufal, že bude to, co se stane, mimochodem. Já jsem to udělal z toho důvodu, že chci mít v dalším patře samozřejmě co nejrychlejc reroll. Proto jsem to byl ochotný tady s tím pokojem bojovat. Abych ten reroll samozřejmě získal, že jo. Tak, a doufal jsem, že dostanu ještě jeden klíč navíc. Dobrá. Tak jdeme dál. A třeba zjistíme, co je to corruption. Až budeme bojovat proti Isaacovi. A na druhou stranu, třeba taky ne. S těma červenýma kartama. Fuck! To není možný. My se ani nemůžeme zabít, protože máme tolik životů. Pokud nevíte, tak když se na Isaacovi nebo na Blue Baby dostanete do Error Roomu, tak není cesty zpět. Hra pro vás skončila. A to se teďka stalo mně. No jo, ale to je Community Remix. Prostě člověk se učí tak, jak běží. Nezapomeňte hodit like videu jako obvykle, když ne proto, že to byl tak pěkný run, tak aspoň pro tu komickou hodnotu, kterou jste teďka mohli na konci okusit. Kdybychom se dostali nějakých 300 lajků, bylo by to úplně super. Já vím, že u minulých dílů jste to zvládli, takže to zvládnete i teďka. I když like normálně nedáváte, nebo tam hoďte, teď vám to nezabere žádný čas, tak mi dejte odběr, pokud chcete vidět víc videí ode mě. Já vám moc děkuji, že jste se dívali a uvidíme se příště. Mějte se.